lidi, jak jsem vám slíbila ten díl, tak jdu natočit. Lol. No tak, když mi nechceš. No tak pojď ale. Nemůžeš vidět už svoji ségu. Nebo svoji kamarádku. Vzal si nějaký cizí. A já hlavně mám za chvíli cestování. Tak se zatím obleč. Nebo ne, jdeme už na to cestování. Jdu se pro auto. Tam hodně. Tady mám to auto. Kam šlo? Pardon za zvuk, je tady ASMR. Nebudu říct. Ne, kámo, pomoc. Pardon, lidi, to jste neviděli, jo? To jste neviděli, že jsem dala pryč auto. Pardon lidi, ale to už bude naše všechno, takže bye.